Kago Shima Retro Gamer, dobrý den, dobrý večer a dobré ráno. Je tady, Kago Shima Retro Gamer je tady. Konečně, zase jsem našel trošku času, trošku nálady. Já jsem byl strašně nadšený z téhle hry. A je to vlastně hra na PlayStation 2, kterou jsem dohrál jedním dechem, teďka trošku kecám, že to byly dva dechy, jo. První večer, když jsem to vyzkoušel, tak jsem u toho seděl asi do 3 do rána a pak jsem dal pauzičku a pak jsem si na to zase vzpomenul a říkal jsem si, hele kámo, tebe to tak strašně bavilo, tyve, do 3 do rána si to hltal jako debil, tyve, tak jako asi bys to měl dohrát. A já se přiznávám, já prostě na PlayStation v podstatě moc her v životě nedohrál. Já si takhle ani nevybavím pořádně, jestli jsem nějaký, no jako nějaký jsem dohrál, ale bylo jich fakt hodně málo. V zásadě já jsem PlayStation nikdy neměl. Když jsem si ho pořídil, tak jsem vlastně ho měl kvůli tomu ICO, takže ICO. Ale když se tak zamyslím, jo, tak vlastně tahle hra, o který jsem dneska se rozhodl vám vyprávět, doporučit vám ji, ukázat vám ji a trošku jakoby si popovídat, protože pro mě je to od té doby, co jsem ji si zahrál, tak je to pro mě jedna z nejlepších her na PlayStation 2. Samozřejmě nebudu říkat, která je první a to je to dost těžký, ale myslím si, že opravdu pro mě je zásadní ICO od Fumito Uedy. ICO je prostě pro mě opravdu srdcová záležitost number one a PlayStation jsem si dvojku kupoval kvůli tomu. Takže opravdu ICO. Já vám teda řeknu, nebo vy už to víte z toho popisku samozřejmě, ale budeme se bavit o hře Zettai Zetsume Itoshi. Zettai Zetsume Itoshi. U vás, nebo v Americe, se to jmenovalo Disaster Report. Jak se to čte? Disaster Report. A v Evropě údajně SOS The Final Escape. Já vám musím teda říct, že já jsem viděl krabičky jak americký, tak evropský jsem se díval a musím se přiznat, že já bych si to v životě u vás nebo v Americe nekoupil, protože to je tak odporný už na první pohled, že opravdu bych se k tomu nikdy nedostal. Ale v Japonsku naštěstí ta krabička je naprosto skvělá, prostě minimalistická, je tam, tady uvidíte, já ji tady mám, jo. Tady to je ono, to je první díl na PlayStation 2. A vlastně je velmi minimalistická, prostě jenom bílý, takhle máte nápis, název a tady máte jenom takovýhle kousíček, takový jako kdyby to bylo popraskaná zeď a vzadu máte jenom černo-červený prostě jakoby ruiny města. Ale v podstatě je to tak abstraktní, že byste v podstatě nepoznali, co to je. Samozřejmě, že na druhé straně máte malinkatý takový fotečky z té hry, vypadá to jakoby filmový jako snímky, jo? Jako když byste měli filmovej, jak se mu říká, filmovej, to je jedno, okýnka, prostě jaký ty filmový okýnka, jo? A vlastně to vypadá strašně krásně. Jo? On ten minimalismus, většinou to Japonci mají, když vezmete, já nevím, třeba Silent Hill samozřejmě, jo, taky, jenom bílý vlastně a taková jako vlastně bílý dlaždičky a na tom je šmouha červená jakoby krve, jo, super a stačí to. Je to mnohem lepší, než když tam dáváte nějaký ty obludy a taková ta 3D grafika, to jako fakt ne. Stejně tak Final Fantasy, taky bílý a jenom nápis, černý a jenom nápis, úplně super, jo. Ale to je jedno. Takže ty krabičky mě opravdu jako pobavily. Já jsem říkal, no ty kráso, tak to já bych si fakt nikdy nekoupil. Ale samozřejmě koupil jsem si to, protože jsem o tom hodně čet. Čet jsem o tom, tyjo, já jsem o tom čet už prostě dávno, jo. Věděl jsem, o co jde. Věděl jsem, že prostě zemětřesení a že jste tam prostě musíte přežít, musíte najít cestu nějakou, že jo, a tohle. Ale to já vám samozřejmě trošku jako povyprávím. Chtěl jsem se teda ještě zastavit vlastně u toho, proč, nebo to vám taky řeknu, proč to mám rád, jo, proč mě to tak zaujalo. Ale vlastně ze začátku jsem chtěl říct, že je zajímavý, že já miluju to ICO. Jo. ICO je pro mě srdcovka a nemám rád ten Last of Us. Last of Us. Last of Us mě prostě nikdy nezaujal a vždycky, když mi o tom někdo vyprávěl,
vždycky jsem si říkal, hele, tak dej tomu šanci. No tak jsem tomu dal šanci asi 4x, tyve. A vždycky prostě, já nevím, po hodině, po 2 hodinách, já jsem neměl žádnou motivaci, žádný nadšení, vůbec, jako když koukáte na nějaký, já nevím, televizní český blbej seriál a vůbec vás to prostě, jo, říkáte, kroutíte hlavou a říkáte, jako proč to hraju, jo. Ale já prostě s tím nic neudělám, jo, já opravdu, jak říkám, vždycky, jako když mi někdo vyprávěl něco, říkal, zkus to, to je super, a prostě nic, jo, tam to prostě na mě vůbec nezabírá. Samozřejmě, že to může být tím, že prostě já opravdu nemám rád ty americké filmy, proto opravdu veškerý tady ty, ať je to Last of Us, ať je to, jak se jmenuje ten pán takovej ten, jak tam skáče jako Lara Croft a... Taky jsou nějaký 4 díly. Prostě já nevím, já ty hry ani jakoby vlastně si nespomenu, jak se jmenou. Třeba GTAčko taky v podstatě nemám moc rád, kromě těch prvních dílů. Prostě tady ten styl mě nic neříká. Na druhou stránku to ICO mám rád. To ICO je taková melancholie, vlastně taková pohádka, tichá. On ten Ueda to vždycky má takový, jo. Jako já miluju prostě styl Uedy. A je to taková ta opravdu melancholie... Nemusí vám tam někdo moc vysvětlovat věci, prostě vy jako si to nějak jako ve snu mi to přijde, jo? Že jste jako ve snu. A já chci říct, že vlastně to ICO, tam pomáháte vlastně tý Jordě, Jorda, myslím, že Jorda se jmenuje, no tam pomáháte tý Jordě, že jo? Vy se tam s ní setkáte a to, já vím, že mám mluvit o tomhle, ale ono to se sebou souvisí a mně se líbí, jakoby, já bych vám to rád jakoby vysvětlil, jak to mám nastavený. A to ICO je fakt super v tom, že já tam nehraju sám za sebe, ale no, teda hraju tam sám za sebe, jako je za to panáčka, a pomáháte tý holce, takže máte vlastně zase takový to opatrovatelství a to mě vždycky fascinuje, to mě drží a to mě motivuje. Jo? Ve hrách já potřebuju o někoho pečovat, někomu pomáhat a třeba i takový to, jako jo, že vlastně můžu dokázat, že to zvládnu, ale jako sám sobě, jako nic moc, jo. To prostě já bych tam chodil a možná, že za hodinu by mě to přestalo bavit. Takže v tom ICO mě opravdu motivuje to, že chci pomoct samozřejmě nejen sobě, ale hlavně vlastně té holčině, té Jordě. Prostě máte k ní vlastně, se do ní zamilujete, že jo, prostě jako opravdu jí máte rádi. Nechcete, aby jí ublížili ty démoni tam a tohle a opravdu... prožijete neskutečnou takovou, dá se říct, jakoby němou, tichou romanci a to je právě ta síla v tom, podle mýho, když se tam nemluví, nikdo vám tam do toho nerve nějaký jakoby příběh na sílu, nejsou tam nějaký filmečky, kde prostě nějaká láska třeba jakoby se uměle vytváří nebo vám to nějakým vypráví, to v těch filmech taky nemám rád, jo, prostě v tomhle, když tam nikdo nic neříká, nikdo vám nic nevypráví, nechá vás to, jakoby, tak normálně je to, jako když do vás zasadí semínko, takovýho toho, jako vlastně ze začátku vůbec nevíte, nemáte k té holce žádný vztah, prostě jenom tak, jako si říkáte, jo, tak jsem tady sám a ty seš taky v problému a vlastně nakonec opravdu se dostanete, že na konci, když, já vám to nechci říkat, jo, ale asi všichni znáte ICO. Ale nebudu teda říkat, jak to dopadne, ale na konci opravdu teda jako jste naprosto rozsekaný, dojatý a vlastně opravdu normálně si můžete vzít kapesník a utřít si slzy. Já samozřejmě chápu, že asi v tom Last of Us to může být pro spoustu lidí, kteří mají rádi tady ty hollywoodský, já řeknu srágory, ale to nemyslím tu hru, já myslím ty hollywoodský prostě filmový sračky, který opravdu jako člověka nezasáhnou. Já mám třeba rád francouzský nějaký jakoby dramata a i vztahovky, i když moc na to nejsem. Ale jsem rád, když vám to nechává naprosto úplně volný prostor na to, aby vy jste sami se sebou pracovali, aby ve vás vznikal nějaký pouto a abyste si v hlavě všechno tak nějak já to mám asi od toho fakt 8-bitu, jak máme na ty staré retrohry, kde opravdu si všechno musíte sami tak nějak jako představovat, tak to mám asi prostě jakoby zadaný. A právě proto, abych vám teda jako proč tohle všechno vyprávím, tak já si myslím, že právě ten Zetai Zetsume Itoshi je něco mezi. Je to něco mezi ICO a Last of Us.
Je to velice komorní, tichý, takový, taky ty emoce, žádný filmový, nějaký, jako by tam, že by vám tam přehrávali nějaký, jako jak ta holka se s váma, ne. Je to hrozně moc, opravdu, jak říkám, komorní, je to takový, no prostě hlavně se velmi snadno vcítíte prostě do kluka, který jede autobusem a zemětřesení prostě vás tam převrátí a tohle vy to přežijete, vy jste prostě na rozbořený dálnici a chcete se dostat někam prostě do bezpečí, jo. Samozřejmě, že celá ta hra je vlastně postavená tak trošku tím, že je to realistický svět, jakoby v uvozovkách, jo, tak by tam samozřejmě mělo vypadat úplně všechno jinak, jo. Ono to vypadá spíš jako v tom Iku, prostě tam není živáčka, nebo téměř tam není živáčka. Kam se všichni ty lidi poděli, že jo, tam prostě zemětřesení, auta, všechno a nikde nikdo, jo. Takže vy jste tam jakoby, dá se říct, téměř sami v celém městě, což je zvláštní, ale to si prostě jako, jo, na to přistoupíte. Já vždycky říkám, prostě u hry hra není realita. Přistoupíte na určitý pravidla té hry, na nějaký svět, který tak prostě je a vy si ho opravdu můžete užít. Samozřejmě říkám, není to prostě realistický, není to to, ale je to jakoby z reálného světa, nemáte tam žádný obludy, nemáte tam žádný jako zbraně vlastně, vy tam téměř, já si myslím, že tam jako nebojujete, nemáte s čím, nemáte proč. Jo, myslím, že ne. No a to mě právě zase, jo. To je pro mě obrovský plus. Protože já si třeba, jako já se nedokážu vcítit do člověka, který prostě používá bouchačky a vytáhne flintu a já teda takhle nemám zbrojní pas, neumím střílet, nikdy jsem nevlastnil střelnou zbraň. Samozřejmě, že pokud máte, já nevím, ten pas, že jo, a umíte střílet a byli jste a nevím, chodíte do střelnice a baví vás to, nebo ať už v lese hrajete takový ten paintball, nebo nevím, co se jmenuje, tak tam chápu, že asi se nějakým způsobem můžete vcítit, samozřejmě, že asi ne do vojáka, jo, to zase jako když někdo je Call of Duty super profík, tak asi ve válce by jako asi se mu sevřela prdel a posral by se, ale to je zase můj názor, jo. Jenom říkám, že já se do člověka, který prostě tam vytáhne ty kulovnici nebo já nevím co a kropí to tam a nevím, Metal Gear Solid, jo, ty profesionální voják, ty, do toho já se prostě nedokážu vcejtit, takže furt na to koukám jako na nějaký film akční, až na to, že toho vojáčka jako můžu ovládat. A je to takový nepřirozený, je to hodně jakoby odosobněný, neprožiju to, prostě nedostanu se do toho, nemám, nebo zombící, že jo, no, tak ty jako a nazdar bazar, jo, jo, zombíci, no, tak ty jsem samozřejmě v životě nepotkal a už je to prostě science fiction, už je to fantasy, už zase, jo, už zase nedokážete do toho normálně se vcítit. Zatímco do kluka, který prostě z autobuse má, vlastně z začátku nemáte ani batoh, jo, máte úplný prd a vy tam prolejzáte, musíte najít tu cestu, teďka řešíte, jestli tady tudy nebo tady tudy, za váma to padá, schodiště, třese se, to musíte si, vždycky, když se to třese, tak si kleknout, jo, a prostě chytit se té země, to a já... Zase na druhou stránku, já to zemětřesení malinko už znám, že jo, z toho Japonska, takže vím, že taky, ale to je, víte, to jako asi moc, to, ale jo, vcítíte se do toho taky, protože ty emoce znáte, vy znáte ten pocit, když v noci ležíte, začne vám houkat telefon a vy čekáte, jaký to bude zemětřesení, jestli to bude silný zemětřesení, abyste, a už víte taky, protože to znáte, tak víte, že stejně neutečete, jo, protože to se vám prostě mozek sepne. Takže vlastně je to další takovej asi možná pro mě mnohem takovej přijatelnější svět, přijatelnější téma a všechno a strašně snadno a rychle se do toho propadnu, jo, neříkám, že každý z vás, jo, ale myslím si, že je to mnohem snadnější se propadnout do příběhu, který, jakoby dá se říct, můžete zažít, je to přirozená věc, prostě, i kdyby to byla. Já vím, že jakoby v Čechách zemětřesení nebejvá, nebo není,
ale je to pořád takový uvěřitelnější a pochopitelnější, že je zemětřesení a vy po zemětřesení potřebujete se dostat z rozpadlého mostu třeba, jo, na začátku. No a z rozpadlého mostu se prostě jako to může být reálný problém, že jo. Když by vám začali na vás běhat zombíci, no tak už je, tak je to ztracený a už to není jakoby přirozený a už se do toho tolik nevcítíte a už budete na tu hru koukat zase jako na nějaký hollywoodský film, jo. Takže tohle se mi strašně líbí, že je to takový fakt jakoby vlastně komorní, normální, máte tam prostě kluka, který je v této situaci. Navíc zase, jak v IKU pomáháte té holčině, té Jordě, tak tady, díky bohu vlastně, protože já bych to asi taky nevydržel hrát, já se přiznám, ta hra může být jakákoliv fakt super, ale když jsem tam sám dlouhodobě, tak mě to nemotivuje. Mě prostě nemotivuje to, že jsem tam sám a teďka tam jako se snažím někam dostat, jo, kdybych tam, já nevím, měl. Je pravda, že u Tomb Raidera mě to tenkrát bavilo a to nevím proč, tyjo. Že Tomb Raider jednička taky jakoby je vlastně taková, a tam se teda ještě trošku střílelo, což to, ale tam se střílelo velice málo v té jednice, ale nikomu jsem nepomáhal, no. Ale to je možný, že jako zpočátku, kdo byl poprvé, co jsem hrál takovouhle hru, tak jakoby v podstatě si ji užijete. Pak už potřebujete nějaký nový a nový motivátory a tady teda funguje perfektně, když někomu pomáhám, tak mi to vždycky strašně zabere a chytne mě to a baví mě to. Tady právě taky na tom mostě hned vlastně, tak tam, a to uvidíte dneska v gameplay, protože já jsem se rozhodl, že vám ukážu gameplay právě té části, jak se dostanu vlastně k té holčině, a tam je holčina v autobuse, takhle jako je tam prostě, že už to jakoby pomalu spadá do té vody, do moře, a vy ji musíte zachránit, no asi musíte, jo, já jsem neskoušel ji nezachránit, ale to je jasný, vy se dál nedostanete bez její pomoci, takže je to prostě to. Takže a je to taky PlayStation 2, takže jako to je takový jako ten příběhový fakt jako příběhová hra. Není tam open world a tohle. Je tam právě, já říkám, je super, že když tam potkáte tu holku, tak zase ze začátku vlastně je to cizí holka. Samozřejmě, že jste rádi, že nejste sami, že jo, v té situaci, na druhou stránku máte nějaký takový ten pocit, jakoby, že jí chcete pomoct, na druhou zase abyste neselhali nějakým způsobem, protože už jste jakoby ve dvojici a to potom je zase takovej ten stres z toho, že jí se něco stane. Já jsem tam zažíval právě kolikrát takový, jakoby, že jsme se rozdělili, že ona někam vlezla, ona jí to zasypalo a teďka tam někde byla, já jsem se k ní nemohl dostat a teďka musíte nějakým způsobem a furt jako přemýšlíte, kudy a kde ji najdete a jestli je v pořádku a prostě jo. A potom vlastně, ale když se jí, vlastně už se zase jako setkáte, tak máte strašnou radost, máte dobrý pocit a zase vás to trošku zblíží. Takže tam je právě ten krásný, jakože to pomalinku stoupá, ale stoupá to ve vás. Jo, v té hře v podstatě je to velmi, velmi, tam vlastně nic moc není poznat. Ta holka se teda jakoby údajně, já jsem to hrál jenom jednou, jo, pokaždý podle toho, jak se k ní chováte, jak se o ní staráte, můžete jí dávat furt jako napít a takhle z toho a mluvit s ní. Takže ona se taky chová jinak podle toho, jak se chováte vy. Máte tam několik konců podle toho, jak to nějak hrajete. Jenže, jak říkám, já znám jenom jednu cestu, kterou jsem zvolil já, takže nemůžu posoudit, jak to vypadá, když to hrajete třeba trošku jinak. Jinak pokud jde o tu hru, ještě já jsem teda vůbec nic neřekl, nějaký informace, já žádný informace ani nescháněl moc. Jenom říkám, jmenuje se to Zetai Zetsume Itoshi, u vás se to údajně jmenovalo SOS The Final Escape, ale to ani vůbec netuším. Já si myslím, že to zná člověk jako ten Disaster Report, nebo Disaster Report, nevím, jak se to čte. Tak to jako vím, jo, to znám, ten americký název jsem slyšel mockrát. To SOS The Final Escape jsem čet úplně poprvé, teda na internetu, jo, takže nevím, jak to u vás bylo. A vydalo to v roce 2002 IREM, jo, takže vlastně IREM, což byl později jakoby Capcom, nebo oni byli nějakým způsobem rozdělený, pak se to nějak dal dohromady, IREM snad zaniklo a to a taky teďka si nepamatuju přesně. Napsal jsem si, že designér byl Kazuma Kuyo, nebo no, Kuyo, jasně, nebudu mluvit jako ostatní, abych, jo, já kolikrát mám problém, že já si to napíšu
A to je jedno. Art design dělal Koichi Kita. A vlastně to byl z velké části tým, který dělal R-Type. R-Type od Iremu určitě všichni znáte dobře. Takže byli to dost dobrý týpci. Dost dobrý týpci. A v roce 2013 dokonce vznikla divadelní hra. Což zase, když to takhle jako, jestli mě sledujete, tak to zase není nic tak neobvyklého, protože dost her nakonec skončí jako divadelní hra. A stejně vlastně jako hry vznikají podle anime předlohy nebo filmové předlohy nebo manga předlohy, tak vlastně je zajímavý, že z těch her velmi často vznikají nějaký divadelní hry v Japonsku, jo? Že ty nadšenci nebo takový ty lidi, kteří se řeknou, je, to bylo dobrý, to bychom mohli lidem převyprávět na divadelních prknech a dost často se nakonec teda ta divadelní hra realizuje. No, tak, to by bylo takový nějaký jenom, aby jsme si řekli něco k té hře. Můžeme si taky ještě říct, teda jako, že druhý díl vyšel taky na PlayStation 2. Teďka já to beru z hlavy, já to nemám napsaný, takže doufám, že neříkám nesmysly, ale myslím si, že jednička a dvojka Zetai Zetsume i Toshi vyšla na PlayStation 2, dva díly. Trojka vyšla na PSPčko, taky jsem jí, myslím, měl v ruce. A čtyřka je na PlayStation 4, myslím. Určitě myslím, že PlayStation 4 a Switch. PlayStation 5 netuším, to asi ještě ne možná, ale taky říkám, to nevím. Já ty opravdu ty nový konzole neznám, takže se omlouvám. Možná, že neříkám pravdu, ale myslím si, že říkám, protože já to v práci bídám. A 100% vím, že 4 je na Switch. Páč jsem, když jsem dohrál tady to, tak já jsem si říkal, ty kráso, to bylo super, to bylo naprosto dokonalý a já bych si chtěl zahrát něco dalšího. Jenže, pak jsem si říkal, hele kámo, ty ve brzdi, protože když ti něco nadchne a dát si hned další nějaký pokračování, většinou není tak dobrý, pak se ti to trošku sleje. Takže je dobrý si dát třeba, nevím, půl roku nebo rok klidně pauzu od té série a pak si teprve zase třeba zkusit další díl. Ale já se trošku bojím, že vlastně to je tak silný, to jako ten první zážitek, ten prožitek, úplně poprvé, že to hrajete, takovýhle styl hry, jo? Nebo vlastně já neznám nic podobného, kde by opravdu nebyly zbraně a opravdu byste tam s báglem chodili, snažili se dostat přes nějaký ty trosky domů, používali věci, jo, je to moc pěkný. Líbí se mi to používání věcí, někdy jsem měl až strach, jako jsem říkal, tyjo, jakože jsem na něco nemohl přijít, ale ono to není těžký, jo, akorát vlastně jako se dostat do té hry se dostat, abyste věděli prostě, jakoby jak a co to po vás jakoby chce a když to hrajete, já nevím, hodinu, dvě, tak už vlastně už opravdu vám to jde dobře. A já, jak jsem si dal ten jen 14 dní, ne-li měsíc možná, pauzu mezi tím prvním hraním a tím druhým, tak zase mi trvalo, než jsem se do toho jakoby dostal, jo? Že jsem už zapomněl, co mám za věci a co jsem používal a kde mám klíče a vy máte v tom bagu strašně moc věcí. Doplňujete si neustále vodu do kanistru, protože ne vždycky prostě tam někde máte kohoutek, ačkoliv si myslím, že těch kohoutků je tam safra dost, protože to pití vody je trošku teda jako, oni to tam dávají schválně, jakoby, že to je, že vás to oslabuje, jo, protože co by vás jinak oslabovalo, víte co, tam nemáte nepřátele, tam to samozřejmě může na vás padnout kus mostu, ale to prostě to zemřete, ale pak zase jako hrajete dál, že jo, vás to vrátí, já nevím, na nějaký začátek té části. A aby to tam prostě nějaká takováhle věc byla, abyste se jakoby unavovali, tak je tam vlastně ta žízeň. Takže on, když dlouho nepije, tak začne být pomalejší a malátnější a šourá se a má prostě žízeň a tohle. Takže neustále řešíte, no, nechci říct neustále řešíte, on jako, to by vyznělo strašně špatně. Ta hra je úplně super, fakt zábavná, je prostě neuvěřitelná, neuvěřitelná. Ale občas samozřejmě prostě, a to je dobře, jo, že to tam je. Je to tam přehnaný, podle mýho máte žízeň moc často. Jo? Jako pořád
máte skoro žízeň. No, takže pořád jako mám kanistru vodu, mám kanistru, mám dva kanistry vody. Jo? A pak ještě byste měli teda dávat napít tý slečně většinou, si myslím, já jsem to hrál asi před měsícem a už si taky zase nepamatuju, že jsem ještě do toho hrál další hry. Ale jsem přesvědčený, že jsem jí taky dával napít. No. Jo, jsou tam úžasné věci, takové prostě jaký ty maličkosti, jo, na začátku vlastně, jak si pomáháte, ona má dom, já nevím, jestli vám to mám říkat, ale asi můžu vám říkat takovéhle věci, které nejsou důležité k tomu konci a tohle, nebudu vám říkat zápletku, nebudu vám říkat žádný tady toto, protože byste si to fakt neužili a já vám to fakt doporučuji. Můžu říct, že tahle hra je prostě na PlayStation 2, opravdu pro mě to byl největší herní zážitek, nebo spíš prožitek od doby, co jsem hrál ICO. Někdo řeknete, Shadow of the Colossus. Shadow of the Colossus je trošku jiná hra. Shadow of the Colossus mám rád, hodně rád, ale to ICO je pro mě opravdu ikonický. To je zajímavý, ICO, ikonický. A to. Jo, prosím vás, jenom takhle, já se k tomu IKU možná někdy dostanu, ale to jsem vám jenom chtěl říct, prosím, ale ani vám to nechci říkat, jo, vlastně. Klidně si to nechám, až bude IKO. Prosím vás, já jsem chtěl říct, že tam jsou takové maličkosti, že ona vlastně má doma, nebo doma. Ona je taky ztracená, že jo, ona je to v pytli. A vy teda s ní se rozhodnete, nebo já jsem se rozhodl, že s ní teda půjdu k ní domů, nějak se jako tam pokusíme dostat. A protože ona má pejska, jo, takže jestli pejsek v pořádku a ona se jako toho pejska má starost a tohle. A potom je tam třeba krásný, že vám tam vlastně u ní doma tam máte třeba kolo, jo, a vy si to kolo vezmete a jedete na kole. A vůbec to tam být nemuselo, jo, prostě protože to museli vymyslet celou tu, že jo, to ovládání a tohle. A to je jenom na, já nevím, na chvilku, protože to jedete a pak zase potřebujete někam do metra. A oni se prostě nebáli, to, já si nejsem jistý, jestli v dnešních hrách vznikají takovéhle jakoby věci, že vám tam dají nějakou jakoby takovouhle věc jenom na chvilinku, jo? Jakože vědějí, že to bude třeba na 10 minut, možná, že ani ne. Já mám dojem, že na tom kole jsme jeli 5 minut. A řekně, jako, a představte si, že to je strašně důležitá součást k tomu, abyste si trošku připadali zase jakoby realističtější, jo. Že kdybyste tam chodili pěšky, tak to není úplně ono, jo. A tady teda nejenom pěšky, vy tam máte i na člunu chvíli jedete, na foukovací, vy si udělali jakový vor, si tam složíte v té jedné části té hry, takže poskládáte si z věcí vor a pak jako někam zase se přeplujete. A to kolo je tam fakt jenom na chvilinku, ale zase je tam vlastně, je to jako, dá se říct, jako ve filmu, takový malinkatý jenom prožitek. Protože vlastně jedete a vezete tu holku, mám pocit, že ona sedí na tom kole jako s váma, že jo. A je to krásný pocit, je to zase takový, ono, vždycky tady ty vztahové věci, nějaký takový ty, aby vás to víc pohltilo, abyste si prožili takový ten, protože vy se opravdu zamilováváte, dá se říct, nějaký ten vztah tam jakoby vzrůstá ve vás, že jo. A ta jízda na to kole je přece jenom taková známá, takový jako ten filmovej, velmi často třeba jakoby mladí kluci vozili holky na kole a oni prostě, protože mají sukni, tak musí sedět tak a je tam nějaká taková, má to nějaký svoje kouzlo. A oni opravdu se ne, jako vůbec se ne, nebylo jim za zlý to tam na těch 5 minut zpracovat, jo? Že museli opravdu udělat nějakou tu herní, nějaký ten systém toho, že prostě to kolo a jak to ovládáte, jak to, a je to na chvilku. Super, jako to opravdu, já jsem říkal, že ta hra je vlastně strašně milá, strašně emotivní. Hejte, ke konci to ještě taky prozradím. Já neprozradím samozřejmě nic zásadního, jenom chci říct, já jsem se celou dobu, co jsem to hrál, tak jsem měl strašnou radost z toho, že tam nejsou zbraně a není tam vlastně žádná akce. Jo? Protože to mě vždycky hrozně drtí. Já jsem vždycky chtěl, i u filmu, jsem vždycky říkal, já bych chtěl vidět film, kde nemáte záporáka, kde nemáte žádný jakoby důvod, žádný nějaký smysl, žádný děj. Chtěl bych koukat na to, jak prostě třeba chlapík jde na houby. Jo, a na ty houby by šel a bylo by to hodinu a půl a on by tam chodil a mohl by si třeba povídat samozřejmě s nějakou holkou a to. A takovýhle filmy taky jsou samozřejmě, jo, to já nevím, jak se to jmenuje, ten
Ethan Hawke tam hraje, jak se tam povídají, celou ne, hodinu a půl si tam povídá s holkou v kavárně nebo venku, procházejí se kolem řeky. Jo, a to je super, to mám strašně rád. Ne, žádný záporák a to. A já jsem v téhle hře měl strašnou radost, že tam právě jakoby nemá, oni tam jsou záporáci, pozor, jsou tam záporáci. Je taková jako politická bouda, takový, je to vlastně, jo, takový, no, není to jenom o cestování po zemětřesení, ale to vám nebudu prozrazovat. Jsou tam pardálové, zloduši. Ale nemáte tam s nima, dá se říct, téměř žádný konflikt, jakoby žádnou bitku, nic prostě. Jednou mě svázali parchanti, svázali mě a nechali mě na střeše, jo? A já jsem se z toho musel dostat tý hře. je to super. Je to super, je to opravdu originální, na svoji dobu samozřejmě. Já si myslím, že já jsem nikdy nic takového nehrál prostě, jo? A myslím si, že ani, samozřejmě teďka jsou další díly, které budou asi podobný, ale myslím si, že jsem koukal na víčko, co vyšlo, a tam už měl bouchačku. Tam už měl zbraň, ty. A já jsem říkal, no tak to jděte do háje, jo? Tak prostě, tak, jo? To... To zase někdo nepochopil asi tu sílu toho příběhu a toho celého herního systému prostě, no, ale budiš. A já jsem se opravdu až do poslední chvilky bál, aby mi tam nedali nakonec nějakou strašlivou akční pakárnu a tohle. A ono opravdu to pořád jako tak jakoby k tomu vedlo, jo, protože nakonec tam normálně jakoby přiletěj, nebo teď jaké bych kecal, asi přiletěj, že nemají kudy přijet, podle mě tam jako je to rozničené město. A myslím, že tam přiletějí vrtulníkem, že tam vysadějí dva nějaký speciální vojáky, který jdou po vás, jo? Vy se jim nějakým způsobem jako schováváte. Já jsem měl strašný strach, že mi tam dají prostě někde bouchačku a že bude ke konci střílení. Naštěstí teda nebylo, nenašel jsem tam bouchačku. Dokonce tam ležela. Já jsem říkal, bože, už je tady. Bože, už je tady. A tak jsem jí sebral, on to byl jenom takový jakoby artefakt. Jo? Vy tam sbíráte různé věci. Podle mě, když najdete všechny, tak tam máte nějaký jakoby bonus za to. A ta bouchačka byla vyloženě jenom sebrat jakoby, jako takový herní artefakt a vlastně pak vám tam dole ukazuje směr jakoby, jako kompas. Tam je spousta různých kompasů, spousta tvarů kompasů a ty kompasy vlastně ty sbíráte a tady ten kompas je ve tvaru bouchačky. Jo. Takže to jako mi udělalo strašnou radost, že to není opravdová bouchačka a že po mně nikdo nechtěl, abych tam začal střílet speciální jednotku. To by byl výsměch celý hře, protože prostě celou dobu jste prostě kluk s batohem, který prostě se tam někde prostě snaží najít cestu s holkou ven a pak by se z něj stal James Bond, tak to by prostě... Ale jo, nakonec je to trošku přehnaný, ještě ta scéna poslední vlastně, ale nepoužijete bouchačku, je to originálně zase pojatý, je to vlastně, je to úplně super, je to super, jsem strašně rád. A myslím si, že já bych mohl asi mluvit dál a dál, nechtěl bych vám ale prozrazovat moc. Pokud máte rádi jedničku Tomb Raidera, opravdu tu první, kde se teda taky, myslím, trošku střílí, tady se teda nestřílí vůbec, takže je to mnohem, mnohem lepší na ten prožitek toho, že jste opravdu obyčejný kluk, prostě bez ničeho a snažíte se s holkou najít cestu, snažíte se zachránit. Ještě jednu takovou věc, která se mi tam strašně líbila, že my jsme nějak lezli po nějakým takovým tom žebříku železným a ona mi říká, abych šel první. Jo, my jsme lezli nahoru, že jo, my jsme lezli nahoru. No určitě, no. Tak ona, abych šel první, že jo, no, a já jsem říkal, jo, jasně, jasně, já se ti nebudu koukat pod sukní na kalhotky. Jo, a takovýhle maličkosti tam jsou a když znáte tu kulturu japonskou, určitě tam nacházím mnohem víc, protože i to chování je mi velmi, jakoby, velmi příjemný, ne příjemný, prostě jakoby přirozený, jo, že ta holka prostě se uklání, chová se tak, jak se tady chovají prostě ty Japonky, je to bez nějakých těch emočních těch, je to opravdu krásně, vám to nechává v té hlavě, ať si to všechno jakoby vytvoříte sami. A ta hra prostě je boží. Ta hra je boží, opravdu doporučuji. Zetai Zetsumei Toshi, u vás Disaster Report, omlouvám se, neumím anglicky, Disaster Report se to píše, když tak sem dám nějaký popisek.
Určitě, určitě vyzkoušejte a prostě, pokud vás bavil, říkám, Tomb Raider jednička, je to prostě chození, hledání cesty, je to mnohem lepší v tom realismu, jo, je to opravdu rozbořený město, máte tam metro do metra, chvilku jedete i autobusem, mám dojem, že tam normálně nastartuju autobus a projedu tam nějakou zdí. Jako opravdu je to hodně, hodně zajímavě udělaný. A já jsem si právě i při Při hraní samotné tým hře. hraní té hry jsem si vlastně uvědomil, že trošku chápu, proč se třeba jakoby lidem tak strašně moc a hodně, jako mimo Japonsko, teda v Japonsku myslím, že to není nějak extra známý, nebo jo, ten západní svět, že si umím jako představit asi, že možná, nebo ne možná, jo, já jsem teď jako i opatrný, protože vím, že to je takový jakoby choulostivý téma, vždycky, když mluvím o tom Last of Us, protože já to vidím, jak prostě to všichni milujou, jo, nebo ne, všichni to nemilujou, ale jo, to předělali to tam, a nějaký seriály a tohle, takže jako ten Last of Us to, a já jsem si říkal, hejte, já když jsem hrál tohle, to Zetai ze Tsumei Toshi, tak jsem právě říkal, hele, ono jako já vlastně chápu, že pokud někdo má rád ty hollywoodské filmy a někomu to nevadí, prostě takový to trošku emoce na sílu a nějaký takový jako lajdácký, já nevím, jak bych to říkal, takový to americký melodrama a nějaký takový jako jo, že vás to jako má rozbrečet a já vždycky říkám, no sorry ty vole, jo. Je to úplně jiný svět, jo. Já ten Hollywood fakt jako vůbec neberu, ale dokážu si představit, že pokud někdo tohle fakt jako má rád a dokáže se u amerického filmu rozbrečet, jo, když tam vidí ty lidi, jak si tam něco povídají, tak vlastně chápu, že to může fungovat hodně, hodně stejně. Jo. Já jsem teda, říkám, Last of Us jsem hrál, nebavil mě, že jsem se nedostal moc daleko. Jo. Já jsem se dostal někam, já nevím, nějakého tábora nebo něco a už jsem fakt nemohl. A prostě tím, že se tady nestřílí, nemám zbraně a tohle v tom, tak mě to vlastně, jo, to jsou všechno pro mě tak obrovský plusy. Že ale jsem si uvědomil, jako říkal jsem, hele, tak jestli tohle někdo má rád, ten hollywoodský styl, tak samozřejmě si to asi prožil, ten Last of Us si podle mýho prožil velmi podobně, jako já jsem si prožil ten Zetai ze Tsumei Toshi, protože jako v základech to může být podobný. Já nevím, teďka bych kecal, jo, jestli je to hodně akční, asi nevím, jo. Myslím si, že ale ten, myslím, že ten prožitek, jako jo, já nemluvím o té hře, jo. Tady v té hře opravdu hledáte tu cestu, máte rádi, já ani nevím, v tom Last of Us, nebo za koho vůbec hrajete. Já si ale myslím, že za tu holku, ne, ty, já si to fakt nepamatuju, ty, já jsem to hrál, ty, před 8, před 7 lety jsem to zkoušel naposledy, myslím, no, ale asi za tu holku, že jo. Já vím, že na začátku, jak jsem tam nějak sám doma a koukám z okna a tohle, asi za toho chlapa, ne. No, takže to by asi stačilo. Já jsem chtěl jenom jako říct, že opravdu, hejte, nemám nic proti Last of Us, ale nebaví mě to. Prostě není to hra pro mě, jo. Tím bych to vlastně uzavřel a vy to víte, kdo mě sledujete, tak to víte. A bohužel prostě snažil jsem se to 4x, prostě já to mám to samý vlastně s tím, s Metal Gear Solidem. Metal Gear Solid jedničku na PlayStation jedničku mám jednou za čas chuť si to jakoby zahrát. Udělám to k tomu Leopardovi, nebo jak se jmenuje, jak se jmenuje ten revolver Ocelot, nebo něco takového. Tam se k tomu dostanu, teda takhle, dostal jsem se, nejdál jsem se dostal tam a tam už jako mě to zase, pak jsem to vypnul a to a teďka jsem se nedostal nikam, protože mě to přestalo bavit hned. Takže prostě si to nezahraju. Ačkoliv já bych, jakoby, mě by aspoň zajímalo v tom, ale to teďka taky nebudeme řešit. Helejte, máme, kecám tady hodně dlouho, chtěl jsem vám o téhle hře říct, nechtěl jsem ani moc mluvit o tom Last of Us a o Iku, ale mám to hodně takhle hozený, že si říkám, Iko je pro mě to boží, Last of Us je pro mě to, co opravdu nemůžu a tohle je jakoby, tématicky mi to přijde, no ale to taky jako kecám vlastně, to, že něco mezi.
když tady se tam kosejí zombící, máte tam milion zbraní, tak spíš je to to ICO, že jo? To, že tady opravdu je to zase jenom chození, hledání, pomáhání té holce, takže ono je to opravdu spíš jako to ICO. Asi tam vlastně není nic, co by připomínalo možná ten pocit, jak jsem říkal, nevím, jenže já nemůžu prodávat pocity. Sorry, omlouvám se, byl to teďka takovej můj, chtěl jsem vám to přiblížit, možná, že jsem vám to chtěl i trošku jakoby, jo, udělat hezčí tím, že možná, že by vás to mohlo bavit, pokud vás bavil Last of Us, ale já si nejsem jistý, jestli tam to není hodně akční a to, a proto vás to třeba může bavit, což já právě tu akci nemám rád, takže právě proto mě to baví. Takže myslím si, že i z gameplay, který jsem si připravil, uvidíte alespoň ten začátek, ale ono to potom bude, jakoby, ono to graduje, pak je tam opravdu víc takový, jako je to složitější a tohle. Ten začátek je takový, abyste se dostali do toho příběhu, nebo do té atmosféry, do toho pocitu, a to je asi tak všechno. Mám to strašně rád, opravdu mi to udělalo hroznou radost, proto se omlouvám, že jsem takovej jako ukecanej, nejradši bych o tom kecal ještě hodinu, vyprávěl bych vám tam ty věcičky, které tam jsou, jo, a jak jsem tam nemohl najít cestu, jak jsem si nemohl otevřít dveře, nemohl jsem najít hever, tyjo, abych si tam pomohl někde, prostě pořád něco, bylo to nádherný, je to super. Miluju to. A právě proto, jak tu jedničku strašně mám rád a jak strašnou radost mi udělala, tak se trošku bojím do té dvojky jít, protože si myslím, že mě možná zklame. I když, nevím. V té dvojce, myslím, hrajete za holku, za školačku, což by mi mohlo možná sednout, to by bylo jako taková Lara Croft, ale nejsem si jistý. Ale asi se k tomu časem možná docela bych to zkusil. No. Tak jo, pardálové, já vám děkuju za tu trpělivost, kterou se mnou máte, protože tady to bylo dlouhý remcání o něčem, co jsem si užil, a jako hrozně rád bych vám to doporučil, jestliže jste to nehráli, jestli to neznáte, nebo jestli to znáte a taky jste dlouho váhali, protože já jsem se k tomu taky dokopával strašně dlouho a nevěděl jsem, jestli mě to teda fakt jako bude bavit. Ačkoliv jsem doufal, že jo, protože jsem o tom čert prostě, že je to jenom prostě opravdu o klukovi, který prostě se snaží tam nějak dostat z toho zemětřesení a tohle. A ono je to trošku ještě zajímavější ke konci teda. Je to takový zapeklitý a strašně, strašně fajn. Tak jo, já už končím. Jdeme si zahrát, já vám ukážu tu část té hry. Kecel jsem strašně dlouho. Mějte se krásně, pardálové. Mám tady další nějaký materiály. Dneska jsem se rozhodoval, jestli vám tohle anebo tamto. A tamto ještě nemám úplně hotový. Chci to vyšperkovat. Bude to na příště. A bude to z mýho skladu. Takže vám ukážu konečně nějaký věci. Už jsem se rozhodl, že teda něco málo vytáhnu ze své klokaní kapsy. Tak jo, mějte se krásně, padálové. Čau, čau, a jdeme na to. Kagoshima Retro Gamer, dobrý den, dobrý večer, jsem tady. Jsem tady s mojí milovanou hrou, která mi udělala obrovskou radost, když jsem ji poznal, což jsem vám nejspíš už vyprávěl, takže se budeme co? Budeme se věnovat samotné hře. Když jsem se probral v nějakém autobuse, nebo asi autobus. A budeme se muset dostat ven. Jako opravdu se mi líbí, atmosféra se mi líbí, takový ten realismus, prostě všechno, co jsem vám říkal, jasně, jako, že nebudu se opakovat, jo. Nebudu se opakovat, uvidíte sami, dáme si takovou první část, vlastně jenom dojdu k té mý budoucí parťačce, dá se říct, jo. Se omlouvám. Asi možná budu plet trošku tlačítka za začátku, pak jsem to přece jenom dohrál už před nějakou dobou. Tady slyším někde vrtulník. Někde slyším vrtulník.
vlastně na druhé straně. Jo, tady musím nahoru. Tudy. Ježíš, mane. Autobus. Jaj. Tamhle je vrtulník. Jenže to je právě v tady té hře, ten vrtulník, ten potkáte několikrát. Vždycky vám uletí, vždycky nevšimnou si vás a to a vždycky to zabolí teda, no. Ke konci, ale já vám to nebudu prozrazovat, já už jsem to všechno říkal, že jo. Jako to, co jsem chtěl říct, tak jsem řekl, takže teďka budeme mít už jenom opravdu ten gameplay. Teďka to spadlo. Oni mi hodí balíček aspoň nějaký. Jo, baťoch vlastně. Baťoch mi hodí. Jo. Dáme na zeleném autáčku. Na zeleném autíčku mi přistál, prosím. Baťoch. Potřebuju baťoch. Já si teďka nepamatuju úplně přesně. Ale volání ti nepomůže, kámo. Musíš se podívat, kudy se tam dostaneme. Dostanu se tam? Jo, tamhle. Jasně. Už vím. Už vím, ale jak se to třese. Jo, vždycky, když se to třese, tak je dobrý se jakoby posadit. Jo, s tou rukou dolů. Trošku se jako uzemnit. Já nesnáším vejšky. Jo, takhle se normálně si jakoby chytnete. Tyhle, to je nepříjemný. Dělej, jdeme. OK. A co dál? Co dál, pane? Tamhle jsou dveře. Já to trošku napínám, ale já jakoby v podstatě si částečně pamatuju. Tady ten začátek si myslím, že si docela pamatuju. Ta hra je strašně dlouhá, nebo mě přišla, ne dlouhá, ale opravdu je jakoby taková stresující atmosféra. Několikrát vám ta helikoptéra uletí vlastně, když už si myslíte ke konci, jakože už opravdu vám neuletí, tak vám zase uletí. A je to opravdu potom ke konci, už jsem si říkal, bože, už jako, buďte na mě hodný trochu. Ty kráso. Dobrý je to, naštěstí mě vrátili sem. Jako vidíte, že se s váma jakoby moc nepáře ta hra, jo. Jako opravdu. Jo, tady vidíte, prostě něco spadne, tak si dřepnout, no, já jsem si asi splet tlačítko zase klasicky, jasně. Kde je to se, a tady, no, takže, no, jsem debil. Ale dobrý. Můžeme jít dál. Wow. Hrozně se mi líbí, je to jako film prostě, jo, líbí se mi to, jak to krásně za váma. Všechno vám to padá za zády. Musíte pít, já tady teďka žízení nemám, ale přesto se napiju. Teďka ještě nemám baťoch, takže si nemůžu jakoby natočit vodu do lahve. Jo? Potom když mám baťoch a láhev, tak si nosím vlastně v petlahvi nějakou vodu, protože to je vlastně, to vás tady dost omezuje. Jo? Musíte hodně často pít. Jo, tady musím, jo, já jdu pro ten baťoch. Pro baťoch. Kde je to zelený? A tamhle je zelený auto, tamhle, už ho vidím. Ty kráso, to bude asi docela jako oprus. To bude oprus. Ty kráso, jdi. Jo, dobrý. Nechci to, jo, musím se podívat, dobrý. Dobrý, nezájem. Super, ty vole, to žuchlo. Zelené auto žuchlo.
Já mám baťůžek. Já mám baťůžek a teďka kam mám jít? Ty krásu, vůbec nevím. Tady nahoru. A nahoru, po schodech. Po schodoch, po schodoch. Poznávám po schodě. Po zvukoch. Jak to je? Poznávám. A už jsem to zapomněl. Jasně, jasně. Já vím, hraju to poprvé. Takže musíme skočit, chytnout a jdeme dál. Tady máme restauračku nějakou. Počkat, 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 počkat. Tyhle pasta, ty vole. Těstoviny nechci. Nechci těstoviny. Nechci těstoviny, já chci totiž klíč najít. Kde pak se schovávat klíč? No většinou se schovává pod květináč. Jak v Čechách, tak v Japonsku. Zlodějíčkové to mají snadné. Ale, to je zajímavé, že když jsem to hrál poprvé, jak jsem se taky takhle vracel. Yes, jo, já jsem... Tady se musí do baťušku najít si klíče. Keyhorda, restaurant, no kagi. Akete kudasai da yo, restaurant, akeru. A jsme tam. Ja, chyce, vole. Jsme v restauraci, restaurací projdeme. Tady to se mi líbí. Jak je tam to akvárko, jo? Když se podíváte, jak je to rozmácený úplně všechno. Most spadnul. Ale akvárium spadne až teď. Ale jako, víte co, já se tomu směju, ale vůbec mi to nevadí, protože to má být prostě atmosférický. Jo! Já! No, jak říká, atmosférický, teďka jsem se málem posral, ty vole. Ty vole, nechte toho už. Jak to klouže, ty vole, já nechci dolů. To je almara, skříň, ty vole, nechci. Zapalovač. Jdu pryč, ty vole, jdu pryč, vám povídám. A už jsem docela žíznivý, už bych se měl napít. Už mám půlku žízničky. OK. To je nějaká díra. Zprávy o zemětřesení. Tisíc lidí. Děkuji moc krát. Hala, co je tady? Petobotoru M. Super, už mám petobotoru. Hej. Jasná věc, takže tu si hned naplníme vodou. Kde jsem měl tu vodu? Vidíte, jak moje paměť funguje? Já vůbec nevím, kde jsem nabral tu vodu. A tady. Hele, já mám jednu malou,
A tady ještě velkou, tak. Máme dvě petlahve, super. Máme dvě petlahve na cestu, super věc. Tak, tady už můžu do díry, ano. Tady musíme oknem. Já to pamatuju, já to znám. Musím jít zachránit děvče. A dávat bacha hlavně zase, tyjo, protože jak bude zemětřesení, všechno začne padat, tyhle. Jak je to rozjebaný úplně. Jak je to úplně rozjebaný. Jdeme. Jasně, už, aj, jo, hele, restaurace. Restaurace odešla. No jo, celá restaurace odešla. Super. Hele, jdi ty vole, jdi, na nic nečekej, vole. Zdrhačka. Já, ty kráso, bojím, pryč. Ty vole, jak to padá všechno, ne, já nechci spadnout. Slyšeli jste to? Já jsem slyšel křik ženy. Ženský křik jsem slyšel. Já jsem slyšel ženský křik, ty, já si tady nepamatuju. Tady musím tady po tom autobuse. Ale já chci dolů. Tady je ta ženská. Ty kráso, kde je? Tamhle. Tady musím. Tady musím dovnitř. Ty kráso. To je bordílek. To je, a jo, takhle. Já jsem teďka. Tamhle je. Tamhle bude. Jo, tady je. Nejdražší má stavské to bude cáj. Prosím, pomožte mi, prosím. Já vím, já ti pomůžu, ale já musím sehnat napřed pro vás. Já totiž nemám pro vás a pro vás je tady kousek. Tyba, tady jsem to taky dlouho už neskoušel, tady to jajaja. Já prostě nesnáším vejšky, tady ty hry tyba jako mi to ujede a tohle no, ale a přesto to mám jako hrozně rád, no, ne, no počkej, co budeš dělat, ty kráso, ty jsi borec, no tak ty seš borec, ale teďka nevím jak dál, to se můžu jako vrátit, ty vole. Ty seš machr. Já se bojím. Tak tady to jsem předtím nedělal. Předtím mi to totiž nespadlo. Poprvé mi to nespadlo. Tam normálně jsem šel a rychle jsem se asi vrátil. Tak to nespadlo. A teďka to spadlo, ty kráso. Dobrý je to. Uf. Ha. Nemám to rád, ty vejšky nemám rád. Ty hry, ty vole, no. Fůj mi to ujede a tohle ty to uměj. Hele, už jsem tady holka, už jsem tady. Tady použijeme pro vás. Rope. Hej, rope. Použijem a jdeme pro tebe. Jdeme pro tebe, holka. Chvilku počkaj, už jsem tam. Už se blížím, lady. Hej, dozo, yoroshiku, dozo, negaishimasu. Jata, Tarzan. Tamhle vzadu to je jako Kagoshima. Tamhle vzadu to je jako... No počkej, tak co je? Lezeme.
Tam je střih totiž, protože ono by to asi bylo dost pracných udělat, jak se vlastně vyšplhali, že jo. A už jsme nahoře, už jsme unavený, ale šťastně nahoře. Má přítelkyně nebo má parťačka na cestě. Je tady. Daj job deska, daj job des. OK, dajo. Daj job, dajo. Jsem v pohodě, jsem trochu unavený. Arigato gozaimasu. Děkuju moc krát. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Honzík. Já jsem Honza, prosím. Půjdeme spolu do nebe. OK. OK. Souka, souka. Daijoubu, isho ni ikimashou. No, ještě vás vezmu teda nakonec tady toho, protože to je kousíček teďka polezem. Jo, já můžu s ním jako mluvit. A ono, když s ním, a já jsem vám to všechno říkal, když s ním komunikujete a hodně se jí věnujete a staráte se o ní a dáváte jí napít a takhle, tak se jakoby zvětšuje vaše to, jako nějakým způsobem přátelství a vztah a to. Ale je to vlastně krásně, jakoby, že se to moc nemluví, není to nějak na sílu, jako takový ty hollywoodský srágory, co nesnáším. Ale tady ta vypadá jak jedna ta japonská... Ole! Frérko! Kudy jsi to vzala? Frérko, kudy jsi to vzala? To já neznám. Ona chodí speciálníma cestičkama. Ole, mazaná, pojď. Ale tady Snake něco zapomněl, tyhle. Metal Gear Solid, no. Krabice. Udělám ti stoličku, nebo jasná věc. Tak šup, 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 nahoru. Podívám se ti pod sukní, jakou barvu máš kalhotek. Tadadadam, tan, tan. Ale nevidím to, kurňa, nevidím, jakou máš barvu. Špatenka. Jo, čo to, počkám. Počkám, ale nějak ti to trvá, holka. Osojda, jo. To je doba, osojdaná. No, mačimaš, no. Čekám, ty vole, jako co bych asi mohl dělat, že bych šel na autobus, ty vole. Je to, jsme nahoře, holka. To by dneska stačilo, kluci a holky, tady jako odejdeme dozadu. Kambarimas, ikimas. Pojď, holka. No a tady začíná náš příběh společný, který se poměrně zamotá. A pak se z toho vymotat bude náročné. Rozhodně všem doporučuji tuhle hru, protože co? Protože je boží. Já vám dál ukazovat nebudu. Jo, mohl bych vám ukázat dál, ale pak se sejde z toho mostu a najde se taková opuštěná sámoška. A tak dále. Taky bude tsunami, tyva, jako je tam to mraky. Tak jo, pardálové, mějte se krásně a doporučuji. Čau.